Takže zdar lidi, vítám vás tady u dalšího videa a tentokrát mi dovolte krátký úvod, protože to bude stream highlight. Je to stream highlight bohužel z takového hloupého důvodu, a to toho, že je to hra hraná na novém press účtu a bohužel na těch press účtech nejsou zaplý replaye a já jsem si toho nevšiml. Takže bohužel nemám originální replay z té hry, tím pádem to bude muset být vytažený ze streamu a mám dvě hry s VKčkem desítkovým, který si myslím, že určitě stojí za to, a tohle je první z nich. Takže vám ji nabídnu aspoň v téhle formě. S jakýma mýma kecama u livestreamu. To, o čem mluvím na začátku, je formát Onslaught turné, který potom nakonec byl jiný, ale to bylo ještě předtím, než to jsem to věděl, takže tam to, co říkám na začátku, tomu nevěnujte žádnou pozornost. Jinak si myslím, že to je docela zajímavá hra a ta příští bude možná ještě o něco zajímavější, takže jsem chtěl, aby tady byly aspoň nějaký videa. Bohužel jsem byl teďka trošku nemocný, tak se omlouvám, že nic nebylo, ale pokusím se zase tu aktivitu malinko zlepšit. Takže doufám, že si ten replay nebo záznam užijete a budu se na vás těšit potom, když se u toho dalšího. Zatím čus a enjoy. No, Banksy, jestli to bude stejně jako byly skupiny, což předpokládám, že bude, tak to má takový velmi zvláštní způsob, který je pravděpodobně taktéž jediný možný, jo? Nevím, jak líp to vymyslet, můžete se každý zamyslet, dát si z toho takový jako cvičení, jak byste to udali vy. Ale ten turnaj bude střetnutí, takže klasický onslaught. Takže jedna báze. Ale, jakoby remíza nemůže být. Takže je to tak, Husťáku, díky moc krát za desa, děkuju. Takže je to tak, že je to třeba best of 5 nebo best of 7 a prostě remíza je jakoby nic, takže za remízu nikdo nemá bod, ale počítá se ta hra do toho celkového množství těch her, který se mají odehrát, takže když to je best of 5, bude maximálně 5 her. Tudíž, čistě teoreticky, jednou týmu stačí jednou vyhrát a čtyřikrát zremizovat. Vyhraje 1-0 a postupuje. Takže jako teoreticky se i tohle může stát, ano. Nevím, co bude hrozně, ještě bude 2-2. Nevím. Jako je tam určitě, je tam docela solidní jako Clown Fiesta potenciál. Nevím, že to bude, nevím. Když to byla Kvalda, tak 2-2 znamenalo, že oba dva týmy prohrávají. Bude tam asi nějaký jiný kritérium, no, něco jako rychlejší by, nebo taky, jo. Nevím, já se zeptám Kihenda. Potom. Ať vám nekecám. Polen, jaký díky zary jsem, děkuju. Ne, hele, já tomu jako nerozumím, jo. Prostě, oni se rozhodnou dělat onslaught turnaj. Což je za mě OK. Ale nemají ready ten systém na to. Já jsem se ptal Kihende, hele, a proč tady neuděláte jakoby útok obrana? Proč neřeknete, že jedna báze musí tu jednu dobít? Nebo jeden spawn musí tu jednu bázi dobít a druhý musí bránit, jako to je jakoby v jiném turnaji. A on říká, no, my to tak uděláme. Ale až příští turnaj. Chtěli jsme to tak udělat už tenhle turnaj, jenže když se hrajou kvalifikace a skupiny, tak je to automatizovaný systém, do kterého se zhrávají výsledky. A my ten systém neumíme zatím naučit, to, která báze, jakoby která strana, aby ten systém uměl prostě rozpoznat, že 1-0, nebo teda sorry, že 0-0 v té bitvě reálně znamená 1-0 pro někoho. No a že ten systém to zatím neumí. Takže jako smolík, no. Takže to bude od příště až. Otázka je, proč dělají onslaught turnaj, když nemají tyhle ty věci ready, ale na to už odpověď není. Prostě to někdo vymyslel, že to tak bude. Because korporát. Díky Vaso za ten sub, děkuju.
nevím, uvidíme, jestli nějaký příště vůbec bude. Ne, myslím, že tam nejsou žádní Češi. Paťovci dostali... Jako vana APčkama... Vana APčkama není dobrý, no. To není dobrý. Ale svítilo všechno? Jo, nesvítilo jenom light, takže já bych to mohl obět. Ahoj, Dirty Xy. Chudáka, ale přibyl na hity. Jak se říká, pozdě, ale přece. A dobrý logy. Sorry za logy, snad už to v pohodě, nevím, asi sekali stream. Jo, Herben tam je, jo? Okay. Aspoň někdo můžem fandit. Musíš přežít kole s touto, jo? Já se bojím, že mi tady jde to fávo, když jim pojedu. Je to o něco málo tvrdší, jak se to má věká, ano. Expro, čau. Čau, Luku. Konečně to bylo. Aha! Jo, tady je takováhle pískanice. Já mu héčkem rolnu 765? Héčkem?
Okay. Ani damage tím ramem, jo? Tímhle tím dám 11, dobře. OK. Ne. On nemůže otočit krytore, nesklusobuješ. A tak Favo má jenom 90 stupňů do každé strany, že jo? Hele, já si myslím, že to nemá stejný armor jako stromová. Mělo by to být silnější tady ty cheeks a možná i vanu. To žiješ ve špatným dojmu, Krytone. Já mám do mě. Rozdě mě prostě žduchne, ty vole. Jakoby TVP je fullový. Tady ještě jsou nějaký HPčka, lighty. Dobře no. Maršali se, čau. Tady ti mají chlapci mají HPčka. Já ten to posral. Let's go, nabídneme si. To si hodně dáme, pome vole, kurva. Možná 11, ne? Typa. To se nebudeš topit, na to zapomeň. Zapomeň, pičo. To ani náhodou, vole. Počkej. Let's go do píči. Takhle to má vypadat, ty vole. Nice. No jo, no, na domácím hřišti. 1660 base je... Tak, dobrý, píše si tady do deníčku všechny, kteří si udělali joke s Turtlem. Let's go. Okay. Cheater, geči kurva riada, tero, až férek, halion, mega, riban, čariat. Rybo?